Pastor. Tak pojď ho podpořit. Pane Boris, nevidí daleko, je v Liberce. Pojď, pojď, pojď. Posledních pár metrů. Marťo. Michal, Kufa, Morávek. Už se ke mně řídí. Pojď, pojď, pojď. To fakt makačka, pak jsou vyčerpaní parkouristi. Dejme! Čo ti trepe? Michal Morávek. Double Kong, runda 720. Pokračuje Webster, parádičky. Hezký kork. Je to moc pěkně. Takový pěkný slide na trhání. Další slide.